Ahoj, v dnešním díle se mrkneme na Firesteel 2.0 od firmy Light My Fire. S touhle firmou mám bohaté zkušenosti. Můj první Firesteel byl od téhleté firmy a myslím si, že to je nepřekonatelný. Samozřejmě cena je trošku vyšší, ale myslím si, že co do kvality zpracování a házení iskry a výdrže je to bezkonkurenční. Tak jsem sám zvědavý na tuhletu modifikaci. Krabička, zabalený je to pěkně. Pěkný design, nejenom krabičky, je tady hned návod na začátku. Je tady nějaký povídání, tohle je model Scout, oni dělají i jiný, větší. Návod v 11 jazycích a pro takový fančmekry, když by nenašli tady návod, tak je tady QR kód, který když si naskenujete do chytrýho telefonu, tak vás to okamžitě hodí na stránku, kde si můžete počíst o minulosti, o používání a tak dále. Takže to jsou takový ty, taková ta omáčka okolo. Vyndám samotný Firesteel. Šňůrka pěkná, taková nemotací se. Všude logo firmy. Pěkně udělan škrtátko s prohloubeninou. Pěkně udělaný i Firesteel. Tyčka tam drží dobře. A vypadá to, že i ten plíšek bude udělaný pěkně. Ten plíšek má všechny tři hrany ostrý. Takže můžete škrtat jak pravou rukou, tak levou rukou, anebo i horním hřbetem. To se mi líbí, bylo to i u starého Firesteelu, u toho starého, prastarého, který ještě tady mám. A je vidět, že myslí jak na praváky, tak na leváky. Tady ještě je integrovaná pištělka, která je docela dost daleko slyšet. Je to dobrá vychytávka na to, že tam už se nedá prostě vycpat nic jiného, tak ještě vymysleli chlapci, to se jim povedlo, píšťalka, docela dobrý nápad. Mrkneme se na jiskry. Zkusíme to napřed jako pravák. A, dokonalý. Zkusíme to jako levák. Možná ještě dokonalejší. Ne, jiskry to hází perfektně, já jsem plíšek od Light My Fire, od toho prvního Firesteelu, používám i k jiným Firesteelům, protože prostě škrtá i po letech velice dobře. A já tu mám tuhletu potvoru, zbytek, asi 12 nebo 13 let starý. A při minulý nějaký ukázce jsem ho zlomil, už byl prostě tenoučkej. A výhoda je, že škrtá i ten kousek. Ten zbytek té tyčky jsem zase použil na něco jiného. Takže já myslím si, že investice do dobrýho rozdělávače ohně je k nezaplacení. Vydrží vám opravdu v spousty let. A teď zkusíme, jak to bude fungovat v praxi. To není přesadlem, to je rukama. Takže jde to dobře. A jak říkám, designově moc povedený, funguje na leváky, na praváky. Plíšek má hodně ostrých hran dokola, takže se s ním dá škrtat dlouho a jestli bude tak kvalitní, jako byl první generace, tak je to na hodně, hodně, hodně let. Plus bonus v podobě píšťalky, kterou můžete signalizovat. Za mě palec nahoru, protože tohle je fakt jako povedený výrobek. Sice za větší peníze, ale je to opravdu kvalitní výrobek, který běžného čundráka si myslím přežije. Jak říkám, takhle vypadá můj Firesteel po nějakých 12 letech a hodně, hodně, hodně používání. A i tenhle ten cancour funguje. Takže to je Firesteel 2.0 od Light My Fire.